Ahoj, je 8. srpna a toto je 29. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Po dvou týdnech jsem opět tady, abych si sesumíroval, co se povedlo a co ne, a podělil se o to s vámi. Na mém projektu se teď věnuji dokončovacím pracem na jednom balíčku, u kterého jsem upřímně čekal, že už bude dávno venku. Posunula se míra statické analýzy kódu a co dříve stačilo, je dneska nedostačující a i když kód funguje, nemohu ho takto svědomím zveřejnit. Potřebné úpravy jsou větší a bude to ještě chvíli trvat, ale na výsledek se opravdu těším a bude to stát za to. Na svém teď pracuji méně, neb jsem domluvil spolupráci a pomoc kamarádům s jejich projektem, který je postaven na úplně jiné technologie, než na které jsem kdy pracoval. Tak je to celkem výzva, ale jsem moc rád, že u toho mohu být. Blíží se září a spolu s ním je konec fiskálního období mnoha firem. Spolu s tím přichází množství zajímavých nabídek na projekty a spolupráce. Kdyby někdo zvažoval přechod na volnou nohu, za mě je červenec a srpen ideální období. Do mě už se toho za stávajících okolností víc nevejde, když bych rád, ale tak je to správně. Už se moc těším, až bude můj projekt alespoň v první fázi spuštění a budu moct pomoct všem, které dnes musím odmítnout pro nedostatek kapacit. A to už je pro dnešek všechno. Děkuji, že mě sledujete, přeju, ať se daří i vám. Ahoj.